Τσούς, για βάση μετά μου, νόη ωραία, αυτό είναι το βαρύ που τώρα unboxing να βγουν να πει ετσικό. Σύλλησαμε νέσκα το νεμίχο οπχωρού. Ατάμ μια λεπτό το κανέσκα σε το unbox νέμε. Τάγκζε. Κτό πει να βιαδιόν ούτα και το nabíječka, která je na magnet, takže se vám jakoby že nevypikla. Jakoby že ta moje stará už jednou 5 sekund nefungovala, takže radši nová. Tak. Tak nejde z toho vyndat. Dobrý. Tak. Tak. Toto je ono. Počkejte, jenom si půjdu do své nůžky. Tak, mám tady ty nůžky. Teď to musím opatrně. Dobrý. A tentokrát, proč se to jmenovalo testovací unboxing? Protože budeme ty věci testovat. Takže. Dobrý. Má to 1 metr, si myslím. Je to úplně přesně na té krabici. Takže jdeme to testnout. Wow, ono to svítí. Tentokrát to strčím do telefonu a za chvíli se uvidíme. Takže funguje to, takže... Dobrý, ale nevlastně se mi to tam celý. Ale já jen nabíjí a ty konce jí svítí modře. A funguje to perfektně. Takže je to skvělý, kupte si to. Takže pokud se vám video líbilo, no tak zanechejte like, odběr, sdílejte to video, sloneček a komentáře dolů. Jsem Vesy, takže mějte se a u dalšího unboxingu. Čau!